Těšili jsme se na jaro, na náš první pochod. Jaro tu máme, že s ním dorazil i korunovaný vír, který naše plány totálně překopal. My se ale nedáme. Ahoj, tak dneska začíná náš první pochod kolem naší zahrady v době karantény. Tři amazonky se vydávají na túru. Tak jdeme. Co děláš? Jsem v karanténě, tak sportuju. Aha. A to je všechno, co budeš dělat? Pak se to pořádně najím. Co stál to bude? Čerpej, budeš ji potřebovat. I za mě. Za nás, za všechny. A my musíme být ale 2 metry od sebe.